slovo pouť znamená putovat, vlastně, že člověk připutuje na nějaké místo, kde je něco pro něj dobrého. A v tomhle případě naši předkové putovali sem do kostela, kam byl přenesen obraz, který tady byl v tom měšťanském domě, Kristovy tváře nejsvětějšího Salvátora. No a tak od těch let z konce 17. století se ta pouť je pouť k obrazu, pouť k Ježíši Kristu, kterého ten obraz představuje. Přichází to na 6. srpna, což bude letos ve čtvrtek, to je svátek proměnění Páně, tam je to téma tváře, kdy na hoře proměnění Kristova tvář zářila. No ten obraz je taky, představuje tu tvář, vyzařující dobrotu, ale i určitou bolest. Všichni, myslím, dobře ten náš salvátorský obraz známe. No takže ta pouť má především tyhle kořeny a my se snažíme to stále nějakým způsobem držet. Čili ve čtvrtek tady bude mše svatá na náměstí, když ne, ještě v tom plném slavnostním lesku, to bude až v neděli. A po ní ve čtvrtek bude tady přednáška doktora Miloše Pachra, on bude mít taky tu mši. To je kněz, který v původním povolání pracoval jako fyzik v CERNu ve Švýcarsku, taky mimo jiné, na takové špičkové úrovni. A on bude promlouvat na téma věda a víra. Téma, myslím, velmi, velmi zajímavé. No a pak v pátek tady už bude pomalu se pouť rozbíhat v té zábavné části, ale my budeme mít u svaté Kateřiny v 19.30 takovou modlitbu, říkáme modlitbu chvály, zpívá se, modlí, čte se z písma, tak to je taky taková ta duchovní součást programu té pouti v posledních letech. No a pak v sobotu zase to musí být u svaté Kateřiny od 18 hodin večerní modlitba, té se říká Nešpory a to bude zpívat chrámový sbor a Salvátor pod vedením Tomáše Žítka s takovou slavnostní formou, bude pak tam ještě chvíle tiché modlitby, bude tam vystavený obraz. No a tady už bude velký ruch a hlavní teda potom program prožijeme v neděli ráno v 8.30 farní mše a potom v 10 hodin to bude ta slavná poutní mše. Tentokrát letos nepřijede žádný kněz jako ten poutní kazatel nebo celebrant, ale kázání se ujme Jáhen, inženýr Pavel Starý, ten se před nedávnou dobou se svou rodinou přistěhoval sem do Chrudimi. Jáhen znamená služebník církve, když bych to tak zjednodušil, tak je taková třístupňová hierarchie Jáhen, kněz, biskup, takže já jsem v prostředku, ten Jáhen je o stupínek pode mnou a pan biskup o několik pater nade mnou, ale ten Jáhen mimo sloužení mše, zpovídání a svátosti nemocných vlastně může všechno jako kněz, čili může kázat, čili jménem církve. Takže on se ujme toho slavnostního kázání, přivítáme ho s rodinou tady u nás, takže to bude letos s tímhletím způsobem pojato. No a samozřejmě, jak bývá zvykem, až do 15 hodin, od rána do 15 hodin bude vystaven k úctě milostný obraz nejsvětějšího Salvátora. Pane Cidělikane, vy mluvíte o panu inženýrovi a rodině. Pan inženýr a rodina není maminka s tatínkem, ale je to jeho žena, pravděpodobně jeho děti, jak je to tedy možné? Přesně tak. On je takzvaný trvalý jáhen, to znamená, že když muž dospělý se ožení, a tak může přijmout tenhle ten stupeň svěcení, může se stát jáhnem. Samozřejmě ta jeho žena musí s tím taky souhlasit, protože to by jinak nešlo. Nemá prostě celibát.